Chesterfield lidi, dneska je 8. den abstinence, 365 denníků abstinenta, dneska jsem nějakým způsobem spal více jak 9 hodin. 9 hodin jsem absolutně nevěděl o tom, že jsem kdy existoval, o tom, že existuju, nebo o tom, že kdy ještě existovat budu. Pak se to stalo, probudil jsem se a znovu jsem si řekl, život je tady znova. Takže jsem znovu začal hrát ty role na partnera, role na otce, role na syna i ducha svatého. Nicméně, dnes vím, že celkem dost lajků bylo na minulém like, je to nejduchovnější, co tady máme, takže koukej dát, prosím. A bylo tam celkem dost lajků, myslím, že asi 2 nebo 3. A rozhodl jsem se, že tedy budu pokračovat v reakcích. Já jsem chtěl jenom tak říct, že mé tělo se čistí od chlastu, asi už je zřejmě vyčištěno, ale cítím se přinál tím víc, líp, akorát jsem stále unaven, protože z těch prvních 3 dnů jsem opravdu nabral obrovský deficit spánku a pak jsem hrál taky hodně nočních turnajů, kdy ten režim byl hodně rozházený, to, že jsem měl skýzu, tak to všichni víte. Nicméně, abych to vysvětlil, tam bylo hodně komentářů, kteří si mysleli, že takhle žiju, není to tak, je to tak, že to byl jeden den. A od té doby už je to naprosto dobrý a naprosto dobrý bude, pokud nebude žádný relaps a nezačnu znovu chlastat a nezačnu znovu se dostávat do té závislosti, kterou pak budu muset přerušovat a v těch špatných stavech mi vyskočí z hlavy tady ta skýza. Všichni si myslí, že on furt sluší asi zřejmě hlasy, on je furt na tu Pavlínku takhle zlej. Kdybyste to tady viděli, ty vole, kdyby tady byl Big Brother, tak řeknete, že já jsem naprostej světec, vole. Ale to je jedno. Takže to bylo všechno, v čím měli jsme pokračovat. Měli jsme pokračovat s Jirkou Ledviňákem, že Jirka Ledviňák je tak strašně nudnej, ty vole, že mi tohle to nebaví. A chtěl jsem si dát dneska Lásky plné srdce, které již je odejto z oázy, ne už, takhle, bylo sesazeno z trůnu. Já nevím, jestli je odejto, ale bylo sesazeno z trůnu. Už to není královna oázy, kterou tedy Viktor před sebou tlačí, už zjistil. Takhle, Viktor má problém s tím, že furt neustále hledá nějakého duchovní lídra. Asi zřejmě kvůli tomu, že byl zvyklý mít neustále trenéra, těch 20 let, co trénoval, opravdu tvrdě trénoval. To bylo šílené, to si nikdy nedělal žádný závodní sport, akor vrcholový sport, akor ještě profesionální sport, akor když takhle i na světový úrovni, jak to dělal Viktor, tak si nikdo nedokážeme představit, jaký to muselo být. A tak Viktor hledá nějakého duchovního lídra furt. A tak se najde někdo jako třeba Pepíček, který teďka momentálně do Viktora hustí svoje zase pravdy a věci a myslí si, že to je opravdu objektivní pravda a objektivní věc. Ten Pepíček nechápu, proč to není hustí, teda proč má tu potřebu někoho zachraňovat, proč se jenom nesměje na svět, když je v totálním geniálním rajským stavu, ty vole, který už neoplývá žádnými strachy a žádným neuvědoměním. Tak nechápu, proč teda do někoho hustí svoje pravdy. Já nechápu tyhle ty toxický, invazivní lidi, kteří si myslí, že tu pravdu konečně pochopili, ale potřebují to transparovat dál, vole. Proč máš teda pravdu, která je ta svatá a pravdivá, proč ji musíš cpát někomu jinému? A když někomu něco nabízíš, tak ta věta končí otázkou. Jo? Končí otázkou, ne oznamovací větou, to je kázání víceméně. To je jedno, to je Viktorova věc, to jsem chtěl jenom takhle vyřešit, protože mě to sere, že ten člověk nemůže být v tom vědění, v kterém je, protože prostě furt někomu něco cpe, vole, to je úplně šílený. A proč teda nedrží hubu, vole, když už všechno ví. A protože pokud všechno víš, tak víš, že nic nemůžeš předat. Já neříkám, že všechno vím, ty vole, ale vím, že nic nikomu nemůžu předat. A jediné, co můžu předat, je jenom vás trošku pobavit. A to bych taky chtěl dělat. A taky někdy si myslím, někdy pojmu samozběžnou lež o tom, že jsem dobrý komik, ale na bačku samozřejmě nemám. Co bych ještě chtěl říct, Viktor je fajn, hrozný člověk, přeju mu to, že je šťastný a věřím mu to, že je šťastný. Akorát toho duchovního učitele na to už se vymrdej, dělej si prostě věci, jak to cítíš ty, protože neposloucháš sám sebe. Když někdo neposlouchá sám sebe, když neposlouchá ten svůj vnitřní hlas, tak asi těžko bude po té správné cestě, že? Musíme prostě skočit do vody, no. Skočit do vody a buď to ta naše duše začne nějakým způsobem plavat sama, nebo ne. Ale ptát se nějakého duchovního lídra, nebo hledat duchovního lídra, nebo někoho, kdo rozváží ty uzly ve mně, je naprostý alibismus a píčovina. Dnes jsem si tady připravil reakci na Lásky plné srdce, která sebeklamem došla k závěru, že je v rajském stavu a bude nám povídat o tom, jak je to tam je.
Kéž by lásky plné srdce tuhle tu reakci viděla, kéž by na to udělala kurva reakci. Já tady všechny dělé hejtuju a čekám, že nehejtuju, jakoby je to podle mě takový, jakože se jenom bavíme na jejich účet, ale je to snesitelný. Z začátku jsem to dělal trošku jinak na Mirečka, protože Mireček... Píči, Mireček. No, doufám, že na to budeš reagovat lásky plné srdce a budu rád, když si spolu popovídáme takhle přes YouTube, protože Tonda, jak Mireček, Mireček trošku jo, to v tomto rezonovalo a potřeboval něco občas říct, ale Tonda a tak Viktor se na to vykašlali. Mohli jsme si tady užít ranec zábavy, vole, a nikdo na to nereagoval, takže tebe vyzývám lásky plné srdce, ty nás lidé. Reaguj na to, co tady o tobě teďka řeknu. Nejsi v žádném rajském stavu, samozřejmě, je to tvůj sebeklam. Jdeme na to. Ahoj všem. Dnes bude pár slov o rajském stavu. V kterém samozřejmě lásky plné srdce nejsi. Prostě v rajském stavu. Dobře, tak pokud tedy tady to je ráj, pokud tady ten svět je ráj, je to ráj, tak pak jsme tedy v rajském stavu. Ale určitě lásky plné srdce nejsi něčím více než jakýkoliv člověk, který mrdá kozu do prdele ve svý stáji třeba. Nebo to nemají stáji, ohradu mají kozy. Paní učitelko na češtinu, pardon. Paní učitelko na češtinu, já se vám moc omlouvám, jo. Tady to, já mám vás moc rád. Ten úsměv, kdy teda jich chybí jeden zub, tak má být důkazem toho přítomnosti rajského stavu v jejím těle. Je navíc asi zřejmě i vyhledávala chvilku jakoby místo, kde bude vypadat jakoby osvíceně, jo? Že tam šajní to sluníčko. Řekl bych, že jo, řekl bych, že to nastavovala trošku díl, ale teď tam vypadlo to světlo slovo kompozice. Tu kompozici nastavovala trošku díl, aby to vypadalo jakože shining. I'm shining. A pojďte, tak jdeme. Bude to první slova, takto řečena. Prosím, řekni jich čím dál tím víc, vole, jo? Lásky plné srdce, určitě uvidíš moje reakci. Ahoj, jsi sympatická, hezká holka, však nejsi v žádném rajském stavu. Jak se rajský stav projevuje v realitě? Lásky plné srdce, to přece vím, protože v něm je. Ale je to, jakoby vás chce navíc do temné uličky, kde už bude pouze jediná možnost. A to si říct, lásky plné srdce je osvícená. Tak to je. Ale ona to neřekne na plnou hubu. Projevuje se tak, aby byla naplněna lidskost. A to lidskost, která vychází z člověka. Tak zatím, jak kdybych slyšel Mirdu Rajze. Člověka. Kterém jsou všechny hodnoty člověčenství. Tak asi chodila za školu, když brali češtinu, ale nicméně člověčenství bych nazval spíš jako lidstvím. Jo, tady momentálně probíhá asi zřejmě můj pes někoho žere, takže to si nevšímejte. Ale řekl bych, že bych možná bych si zašel do 9. třídy a řekl bych otevřeně, že člověčenství je nepoužitelné slovo možná. Tento člověk používá mysl. Kterou používá soucno, veškerenstvo. Skrze něj. Hm.
Právě mi začíná být trošku líto, já nevím. Zde je tak i hodnotné. Tak jsme si museli trošku to vykástit, jo? Protože ono to nejde to rychle jako i předat, ale musíš si u toho trošku zakástit, jako by, že uděláš. Až pak teprve nebudeš tím člověkem, ale budeš tím, co je v rajském stavu, kde samozřejmě lásky v plné srdce existuje. Jde naprostý a rajský stav. Být v souladu který se projevuje. Co se mi na rajsky plném srdce líbilo, tak to bylo to, že když tam bylo soužití v té oáze v Neveklově, tak Viktor mi vyprávěl o tom, že je to provokatér, že provokovala Roberta Gibalu a provokovala ostatní lidi, což mi je docela sympatický. Ale je to samozřejmě z ega, to je jasný. Ego i mysl, i všechno tady, co máme, to je součást člověka. Ego je špatně popsaný, mysl je špatně popsaná, duch je taky špatně popsaný. Takže vlastně, když tady to shrnete všechny tady ty termíny, tak pak z toho jste vlastně jenom vy a můžete to být jenom vy. Nemusíte tady jako tyto nemocní lidé mluvit o mysli, o duši a o těle, ale můžete to prostě být jenom vy. Hmotné realitě, která je vlastně realitama příjemnýma i jakýmákoliv, který je možno zde zažívat. Můžete to být prostě jenom vy, ale můžete mít i ty věci v sobě zakódované takový, že víte, že všichni jsou si rovni, víte, že musíte být v pokoře, víte, že si můžete hrát, ale nesmíte to zase přehánět, víte, že nesmíte křivdit, nebo a když už křivdíte, tak musíte uznat svoji vinu, což kdyby všichni lidi uměli, bylo by na světě daleko lépe. Tady ta holka zřejmě nikomu neubližuje, prostě jenom tak si provokuje v rámci mezí. Ale tady ty, bojím se, že tady ty sebeklamy, kterýma trpí, by ráda rozšiřovala do celého světa. A to může být nebezpečné. Kde tedy matka je matkou? A je zde v souladu, tedy jediná možnost. No, takže to je vlastně furt to samý dokola, ale mě to prostě nebaví tyhle lidi ani poslouchat, ani komentovat. Ledvin nějak byl trošku zábavný aspoň, ale tady ta holka, vole, to je strašný, ani ta retorika není vůbec zábavná, prostě táhne se to jak smrad, ty vole, je to opravdu nuda. Já se chci prostě bavit lidi, já nechci čekat na každý slovo 3 vteřiny a pak zjistím, že to bylo to samé slovo jako před 6 slovama, ty vole. Nezajímá mě to samé, aspoň Mirda Rice mě v tom sympatický, že když už se rozhodnu koukat na Mirdu Rice, tak ty hovna jsou kouká docela rychle, si to nikdo nechápe, podle mě a nikoho to absolutně ani nezajímá, jakoby. Ale není to vůbec zábavný, ale přesto mě to jakoby nějakým způsobem baví, ale tam to prostě bylo takhle ložený a vysouká to aspoň rychle. Je blbý, když to opakuje třeba 10x po sobě, lásky plné srdce není ani zábavná, vole, ani nemá mluvu ani nemá slovní zásobu, opakuje furt to samý dokola, ještě ty hovna ze sebe souká hrozně pomalu. Ale mě tady to fakt nebaví lidi a pokud byste chtěli dát live stream, na který, ale kurva přijděte, vole, tak dejte 20 lajků a pokud byste chtěli dát nějakou reakci nějakého dalšího člověka, klidně mi ho můžete poslat do zpráv nebo do e-mailu ondrabalecek1@gmail.com.
a můžeme se na něj klidně podívat. Nicméně já pokračuju v abstinenci. Chtěl jsem ještě říct o tom Františkovi. Franta, já jsem mu křivdil, protože jsem si myslel, že ten komentář psal on. Ten komentář s tím, že jsem kriminálník a že patřím do vězení z nějakého před měsícem, ale už vím, kdo to byl, Lajinko. Takže čekaj líbezbrief, ty mrcho, a boj se omlouvat a platit. Tak čau, lidi. Díky, že jste se koukali. Lea? Lea se jmenuje. Lea, správně.